Ahoj, tady je David Čempka a další díl podcastu Život na treku. Když se mi náš dnešní host ozval a byl ještě vlastně v USA, tak e, mi nabídl, že si můžeme domluvit další povídání. Já jsem mu říkal, že bych ty hosty nechtěl úplně opakovat. On mě to reagoval, ale já jsem výjimečný. No na to jsem bohužel neměl co říct a proto tady dneska vítám výjimečného čerstvého triple crown hikera Pavla Sabelu. Čau Pavle. Ahoj Davide, díky moc za pozvání. Mohl bys si prosím tě v rychlosti jenom zhrnout, o čem to dneska bude? Dneska se budeme bavit ve zkratce o apalačské stezce, která je na východě Spojených států a vede přes 14 států Spojených států. Má 3500 km a musím říct, že je to je nejnáročnější stezka ve Spojených státech pro mě. A vlastně potom jsem šel Arizona Trail, což je druhý trail v Arizoně. A to jsem prošel jako první Čech, výjimečnost, vidíš to. No a potom se vrhneme na nějakou výbavu, na což se moc těším. Paráda. Tak jo, jdeme na to, doufám, že se budete bavit a jdeme na to. OK, čau Pavle, já tě Čau, ahoj Davide. Díky moc, že jsi dorazil už po druhé. Jo, děkuji moc za poslání, díky. S Jak se ti se... daří? Děkuji za zeptání, daří se mi dobře. Já jsem se tady do toho trošku vedřel. <laughs> <laughs> Děkuji ještě jednou. Ale jo, jo, jo. ty jsi tady naposledy odcházel, myslím, že jsi to neříkal v tom podcastu, a říkal jsi, že plánuješ AT a říkal si, že AT je zkrátka pro alcohol trail. <laughs> <laughs> tak jaká uh, byla realita? Uh, no, aha, ono, to, ono to fakt jako svým způsobem i platí. Já jsem se chtěl hlavně ale vyhnout té bublině těch lidí, kteří jdou jako ten populárnější směr, to znamená z jihu na sever. A já jsem šel v protisměru. A musím říct, že je to fakt, je to sociální trail. Je to o tom, že ti lidi se tam potkávají, sdílejí ty a, přístřežky a je, je to fakt více mě, sociální trail já jsem potkal tu bublinu hlavní a to fakt, jako když jsem slyšel, jak, jak tam probíhaly party, tak se nedivím, že některé jsem potkal teprve v polovičce a třeba vyrazili a březnu. A, mm -hmm. a, to, bylo, to jako říkám, jak to chcete stihnout do konce bylo, Takže jo, jo, určitě je to z stezka, je víceméně sociální trail. Můžeš nějak jako zhrnout pro lidi, co IT moc jako neví, o čem to je, odkud kam to vede, kde to leží? A... Jako, jako basic facts. Apalačská stezka je nejstarší a musím říct, zase důrazně nejpopulárnější stezka na, a, ve Spojených státech. Není to ani PCT, ani CDT, ale AT. a Myslím, že byla založena někdy, nebo byla a, oficiálně otevřena někdy v 1948, 1950, tak nějak. Nejsem si jistý, nechci kecat. Uh, ta stezka je na východním pobřeží Spojených států a vede ze státu George do, do státu Maine. Já jsem to šel obráceným směrem, já jsem byl Sobo, šel jsem z Maine do Georgia, jde se přes 14 států Spojených států amerických. Um, je dlouhá půl tisíce kilometrů, 2100 mil asi. Já uh -huh. jsem se ještě dočetl, že oni tam na, na oficiálních stránkách jako. Uh té asociace říkají, že to je jako nejdelší, the, the longest, only Fypad. hiking trail in the world. Jo, jo, prý, taky jsem to četl. Co tím jako myslíš, že to nedá… S, se, nedá no, se to na koních jet, jo, to jo? protože CDT i PCT je původně určeno pro jezdce na koních. Tady tahle stezka byla vyloženě udělána jenom pro lidi. Jako tam jsou fakt jako úseky, kdy tam nemá šanci, jo. I, i pro lidi je to fakt dost namáhavé. A ta stezka není v takových výškách jako ty předchozí dvě. Je v níže, v, níže menší nadmořské výšce, nejvyšší bod je myslím 2200 metrů nad mořem. A to je v Georgii. A ale je o to dost jako náročnější, fakt je to navrh dolů, nejsou tam uh, ty uh, switchbagy, serpentiny. Ty, ty serpentiny, ty tam nejsou pro lidi, to fakt jako, to je jak na Slovensku, nebo někdy tady, když přijdeš prostě pod kopec a máš tu, máš prostě před sebou jako stezku a jde to rovně, že? To se mi stalo jako v tom main, kdy já jsem vlastně začal v té těžší části, ten sever je o dost těžší než ten spodek tak jako kolikrát jsem přišel, prostě před kopec se díváš jako na vrha. To je jako fakt, jo? Jako fakt je to, je to masakr, no. Je to, je to, je to dost fyzicky náročné. Celá apalačská stezka je daleko náročnější než PCT nebo CDT. A když jsem se vlastně na tu cestu jakýmsi způsobem připravoval, tak jsem akorát no tři a půl tisíce kilometrů. To zase není tak strašné. To by se měl zvládnout za čtyři měsíce v pohodičce, no. A je to fakt jako masakr. Ta stezka se chodí v průměru 6 až 7 měsíců, což je delší mm -hmm. doba než třeba na, na PCT. Jednak je to dáno tím terénem, který je velice náročný, to zdůraznuju, je velice náročný. A, a za druhé je to tím, že, že se pohybuješ v oblastech, kde je větší uh, obydlenost. Takže nemusíš sebou tahat tolik lídla na zásobení, protože máš fakt jako co tři, co čtyři dny. Kromě 100 miles, to je vlastně v, před koncem ve státě Maine, je úsek 160 km, na kterém nemůžeš se zásobit. Musíš si zaplatit takzvaný food drop, to ti prostě tam dovezou za určitý poplatek, ti dovezou prostě to, co si nakoupíš. Ale jinak to, to zásobování je velice jednoduché. S tím souvisí to, že utratíš více peněz, více se zastavuješ, více se socializuješ, víc si to užíváš. A, a myslím si, že o tom ta apalačská stezka je začít to více méně na tom jihu a jít fakt jako s tou partou na ten sever. Já jsem to udělal naopak, protože jsem nechtěl se by socializovat. A, takže to bylo to moje rozhodnutí. A kdyby jsem to šel příště, což neexistuje, že by se tam někdy šel. už tam nepůjdu, tam nepáchnu. Tak je lepší fakt jako si na sever. Takže ta náročnost toho trailu jako tvít v tom terénu. Přesně tak. A potom možná v tom, že jako máš ty nechtěné zastávky nebo jako jo. v té socializaci? Jo, utratíš daleko víc peněz. Uh -huh. Protože víš co, jako když máš zásobení co čtyři až já sedm dní, tak si prostě nakoupíš to jídlo, které jako chceš sebou tahat, že jo, takže nemůžeš sebou tahat nějaké burgery nebo něco, když to tady je to tak, že prostě přijdeš do té vesnice nebo do toho městečka a už ti tečou sliny, protože víš co, tam je fast food, tam, tam máš restaurace, tam máš obchody a už, už to jede a už tu prostě jedeš ty peníze, jo? takže... Hmm. Je to víc náročnější na ty finance. A co se týče jako počasí a tady těch vlivů, tak. Hele, to mě, to, mě dost, docela, jako uh, to mě dost překvapilo, protože uh, vlastně Apalačská stezka je uh, na tom východním pobřeží, které je dost vlhké a dost tam prší. Já jsem měl štěstí, protože uh, letos, nebo vlastně minulý rok, 2022, uh, byl velmi suchý. Nebo takhle, velmi uh, málo pršelo. Jo, když jsem se ptal lidí, říkám jako, ty, já prostě jsem pořád připravený na dešť, pláštěnka, dešník, a, a prostě tady neprší. Oni říkají prostě, dneska je, letos je nějaký divný rok, neprší. Takže v tom, jsem, v tom jsem, měl jakoby velké štěstí, jinak na té apalačské stezce. Bavil jsem se třeba s lidma, kteří vyrazili na jihu v březnu nebo konec března, začátek dubna, tak říkali, že tam prostě pršelo třeba i několik dnů v kuse, což musí být dost jako A počasí třeba pro mě bylo fajn, že nepršelo, když jsem startoval ze severu, ale když jsem přišel potom do Connecticut, Massachusetts, kdy už jsem opustil jakoby ty nejvyšší hory, tak e, začala být strašná vlhkost vzduchu. Mm -hmm. Neusušíš nic. Pořád máš prostě, vypereš si cokoliv a furt je to jak nějak, je to ne že mokré, ale je to pořád vlhké. Ráno se zbudíš prostě, spacák mokrý, si spocený. To je dost, dost nepříjemné. Mě to, mě to vadí, jo. Takže já jsem byl furt spocený, furt masný, byl někde nějaký potok, vlezeš do potoka, umyješ se, oblikneš se, jsi spocený zase. Musím ale na druhou stránku říct, že ty, vysoky, ty teploty byly vysoké. Takže uh, myslím si, že se dá jít ještě s lehčím vybavením. Že nepotřebuješ třeba, já jsem nepotřeboval jako spacák, já jsem měl letní spacák Cumulus 150, a ta je myslím do nějakých plus 10 stupňů. A i tak mi v tom bylo kolikrát teplo, že jsem spal jenom třeba jenom v tričku a ve jo, a si to nezamastím. Ale i tak furt bylo prostě teplo. Jo? Vím, že lidi používali normálně jenom linery. Uh -huh. jo, e, samozřejmě jako mosketiera, bez toho to nejde, protože se tam pod, vlastně novo, nový mis, co jsem nez, neznal ani na CDT, ani na PCT, kde jsou jenom komáři. Tak na tom AT jsou ještě Black Flies, to jsou takové mušky, fakt že milion mušek, tak furt jo, lítá, Já, já jsou... jsem viděl nějaké video, i ty schytil nějakou mouchu a říkal si, že že to je ta jako s proměnutím svině, která jo, tě kouše, tak to jo. byly oni nebo ještě nějaká jiná? Ještě jsou další, ještě jsou no-seams okay. a ty jsou ještě horší, jako v tom žebříčku jsou komáři, horší jsou blackflies a nejhorší jsou no-seams. Ty blackflies ti fakt jako lítají kolem ksichtu, nalítává ti to do nosu, do uší, když tě kousnou, tak to ani tak moc necítíš, ale prostě začne ti téct krev, takže mm. oni musí nějak vykousávat, prostě nevím, netuším, ale prostě spustí se ti krev. Když to ty nousím, seams tě kousnou, jako cítíš to a hlavně na to vůbec nešáhat. Mm -hmm. Když za to jednou šáhneš, už je špatně. Už prostě to, to začne svědit a e, to svědění trvá třeba e, 10, 14 dní. Jo, není to jako komár, kdy prostě dva 3 dny je OK. A navíc po těch no se, se ti vytvoří puchýře, malinké mikropuchýřky. Což, když je puchýř, tak už je to dobrý, jo. Ale fakt, já jsem, já jsem spal v jednom hostelu a ty hostely tam jsou jako, je to hostel, je to to nejlevnější ubytování, což musím se vrátit k tomu, že to taky jako stojí ty hostely. Přijdeš do města a prostě potřebuješ si vyprat, někdy si řekneš, jo, tak půjdu prostě do toho města a, a chcu, chcu tu postel. Dneska už by jsem to nedělal. Na začátku jsem šetřil, že jsem prostě zůstal někde za městem, vyspal jsem se úplně někde bokem, nenápadně nakoupil jsem. Chtěl jsem ušetřit peníze a No, takže ještě zpátky těm komárům nebo prostě tě, té verbeži, no, je to, je, to, je to dost naprt, jo? A čím jsem šel, na vrchu byli komáři, blackflies a potom dole no sims. Nebrat, no sims jsou fakt jako hnus nějaké další zvěř. Já jsem viděl, že jsi měl jako dost videí s, jako s medvědama, nebo takové dost jako hezké, kdy to prostě v pár metrů od tebe máma, pak dva mláďata tak krásně jako šprohali po stromech. Jo, jo, to byl zážitek, protože já jsem zrovna, a to nejvíce medvědu jsem viděl ve Virginii, to už je jakoby dole a v jižní části Spojených států. Letos jsem celkem viděl 19 medvědů a jednoho z toho vlastně jsem viděl v Arizoně potom, když jsem přiletěl. Uh, medvědi černí, je jich tam strašně moc, hlavně v té Virginii. Potom New York, New Jersey, můžeš na nějaké narazit. Na vrchu uh, jeden, možná dva losy jsem viděl, a uh, mývali, dikobrazy, uh, orel bělohlavý, tisíce, možná miliony srn, srn, srnečků, srne, mm -hmm. srnců, no a to je asi tak všechno. No. Jako, ten medvěd je tam dost rozšířený a na jednu stranu se strašně moc bojí, na druhou stranu jako zase dost otravuje prý večer, jako že může přilézt k nějakému šeltru a on jde hlavně po jídle, že jo, samozřejmě, on zajímá jídlo, protože mu to voní. Ale jsou tam zařízené vlastně na, na těch šeltrech si povinný, nebo povinný, no, jako doporučuje se prostě zavěsit to jídlo. Někde máš u nějakého shelteru, máš vyloženě jako šibenice a tam si tam máš normálně i karabiny a ocelové špagáty, tak tam si to můžeš zavěsit, ale vím, že, no takhle, většina těch hajkrů jako fakt to dodržovali. Jo, že ti amici nějak nepochybují o nějakých nařízeních. Oni to prostě to, je to doporučeno, je to nařízeno, nebo je to zákon a tak to tak děláme. Takže lidi normálně vyšeli jídlo a co je problém myši? Myši jsou fakt jako dost velký problém. To v těch šeltrech tam můžeš pověsit vlastně batoh na takový špagát, kde je takový kousíček nějakého dřívka, na to si zavěsíš batoh a ještě nad tím je přivázána třeba konzerva nebo nějaké víčko, víš? A tam už nepřeleze prostě po tom provázku a nevleze ti do batohu. Že myši, myši je dost velký problém. Jak se, nebo jak je to z AT, co se týče jako plánování? Je to naplnování složitý trail nebo jednoduchý? Nemusí Úplně je to jednoduché jak facka. Na začátku, kdo bude startovat na vrchu na severu, tak si musí zaplatit ten food drop v tom 100 mil dlouhém jako wildness. Tam, tam není nic, kde by si něco nakoupil, i když jsem slyšel, že je tam nějaká restaurace, ale já jsem ji na ní nenarazil. Uh, jinak po zbytek trailu úplně jednoduché používám far out, takže mi to přímo říkalo, kde prostě jsou další zásobovací města. A potom v takových hustě osídlených státech, jako je uh, New York, New Jersey, Massachusetts, a uh, West Virginia, Maryland, tak tam prostě tam jsou všude prostě obchody, jo. Fakt, slezeš dolů do města a nakoupíš. Tam už si vyloženě jako máš několik možností, jo. Buď si řekneš, tak teďka tři dny půjdu a zastavím se až za tři dny, ale mezi tím máš tři, čtyři odbočky do dalších měst, kde se stačí fakt jenom postavit na cestu, natáhnout palec a někdo tě sveze. A nebo slezeš dolů z kopce. Fakt, jako to je velmi jednoduché na, na zásobení. Hmm. A nějaké permity nebo registrování nějakých campsites? jsou? Permity jsou vlastně ve a Smokies, uh, Smoky Mountains, to je národní park nejvíce naštěvovaný ve Spojených státech, a ten je dole v Georgii. A potom je ještě ve Whites, uh, White Mountains uh, v Maine, potřebuješ ještě povolení. Ale všechno to jde udělat online. Najdeš jo. na stránky, tam je přímo sekce pro TrueHighcry, klikneš, zaplatíš, přijde ti PDF. -ko. Jo, ale Úplný. není to něco ve Stone PCT, kdy máš prostě dané, že obojuješ prakticky o ty termíny a tak dále, můžeš to kdykoliv koupit hmm. online. Tam jo, tady proto. to je jednoduché, že v podstatě tady nepotřebuješ na to AT žádný permit. Uh -huh. Tím, že to není v tak jako chráněné přírodě, jo, tím, že je to trošičku jináč třeba s těmi. S tím pohybem lidí, že jsou tam na to, ta příroda nějakým způsobem asi zvyklá, není tak jako nádherná, jako v Tesěře, kdy se to musí prostě nějakým způsobem regulovat. Ale na těch šelterech tam jsou většinou záchody suché, takže tam není problém s těmi exkrementy, co je třeba v, v poušti v Jižní Kalifornii, jo, že se to musí zakopávat, musí si brát sebou toaletě, jo. když to tady na tom, na tom východě to je všechno jakoby jednodušší. Jo. Mm -hmm že i kromě dvou permitu nepotřebuješ nic a nakonec mě nikdo nakonec ne, nekontroloval, ale stejně jako chtěl jsem to obcat jako každý poctivý Čech. <laughs> prostě jak by to šlo nejjednodušší a neplatit, tak stejně, stejně jako mi to nedalo a prostě jsem si to zaplatil. Že? Jako to, to, tak je, že už jsi v té, v, chcete, si, tam, tak už to tak jako, si, už jsem tady, no, tak už to zaplatím. No. Dá se tam ušetřit na jídle, musím i říct, že třeba na vrchu v Main byly ty ceny, každý ten stát má trošičku jináčí ceny a, a jich a, a, sever se cena má dost liší. To dost. Ten jich je úplně nejlevnější. Fakt jako výborné ceny, jako trošičku drahší než... Teď, jak jsem se vrátil, tak říkám, tu, tady je fakt jako draho. Půl roku jsem tady nebyl. A jak když já jsem odjížděl v červnu, tak ještě ty ceny prostě, jo, už se něco zvyšovalo, ale za ten půl rok se to dost, jako byl ten nárůst takový docela skokový. Tak musím říct, že když jsem přijel do té Ameriky, říkám, ty to je tady dražší, ale, ale třeba v jižní státy, myslím si, že Georgia, Tennessee, tak tam ty ceny byly dost podobné. Když si došel do, do Walmartu, tak to bylo dost podobné ty ceny. Ty jsi točil i nějaké videa na YouTube a měl jsi tam vždycky jednu pasáž, která se opakovala, že jsi natačil vlastně jako hikery mm -hmm. a ptal se z nich, jestli do AT, jejich trailem a kdy vyrazili. Jo. Což se mi strašně líbilo, bylo to strašně fajn vidět ty tváře a to, jak vypadají ti hikři. No. Ale čeho jsem si jako nejvíc všiml, tak prakticky všichni byli jako z Amici, z USA. Jo. Nebo jako to, co jsem zrovna 99% viděl. lidí jsou Amici. Potkal jsem lidi z Británie, jednoho Brita. Potkal jsem jednoho Slovince, dva Němce, jednoho Švéda. Frantíka jednoho. A to je asi tak všechno z těch cizinců. Hmm, Aziaty, většinou to byli uh, Američani. Jo, no, to mě dost překvapilo, třeba jako, že na tom PC, no to PC je prostě, to je vyhlášené, jo. Fakt jako, že to je jako v úvozovkách jako ta naše představa Ameriky, jo. Prostě vysoké hory, ještě je to krásné. Tady to AT není krásné. To je fakt jako to zelené, zelený tunel, peklo, jako strašné. Jaká tam třeba komunita Trail Angels a všeobecně jako i těch lidí, co se třeba stará o ten trail? Uh po celé té délce vlastně taky tam funguje asociace jako na PCT a na, na CDT. Po celé té délce je, jako já jsem potkal vlastně takové ty klasické trail angel, pro mě je klasický trail angel, který stojí někde na parkovišti na cestě, má rozložený stánek, židličky, dává ti pivko, burgery a tohle. Ty jsem potkal jenom dva, tím, že jsem šel fakt jako v tom protisměru. směru. Ale když jsem slyšel to, co lidi zažívali jako na začátku, ten březen, duben, květen, na tom jihu Georgia Tennessee, které je vyhlášené pohostincím, to musí být šílené ty voglo. Potkal jsem právě ty kluky Slovince a toho Němce a oni, oni zůstali na jednom místě týden a to jenom pili. Prostě jedna velká kalba, jo? Prostě jenom, jenom pili, hulili, a, a, a ten trail angel tam normálně dovezl bečku, pak dovezl basu tvrdého alkoholu a, a piva a prostě velký mejdán, jo, a spoustu jídla. Já, já jsem šel právě v tom protisměru, takže kam jako dva, ale jinak ty, ty lidi vlastně, co tam žijou v tom okolí, velmi dobře vědí, že tam ten trail je. Takže není problém se stopem, ti lidi tě většinou vezmou, kde, kde si řekneš, jo, že a ty jdeš AT, jo, kde chceš, potřebuješ něco, hele, tady je laundry, tady máš informační centrum, tady je toto, to to, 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 že jsou strašně jiná pomocní, aniž by jako by se tomu trail engineeringu nějakým způsobem věnovali, ale dělají to tak jako přirozeně. A samozřejmě s tím souvisí i to, že tam je spousta těch trail angelů. Jako. Ale, jak, jak říkám, já jsem potkal jenom dva. Většinou to byli veteráni, co šli IT, tak se chtěli nějakým způsobem remanžovat. Ty a... jsi jo, no, jo. ještě vlastně předtím, než jsme začali hrávat, tak říkal, že tam se velmi často spí na nějakých těch jako oficiálních jako spacích místech. Mm -hmm. A ještě si vlastně jako, jako, trošku říkal, že se ti nelíbilo, že tam bylo strašně jako rušno. Mm -hmm, no, to je, to je právě to s tím spojeno, že třeba ten. A Maine, New Hampshire, Connecticut, uh, Massachusetts, tyhle ty místa, hlavně na, na vrchu ten Maine a, a New Hampshire, uh, tam kde jsou Whites, tak tam nejde postavit stan v lese. <laughs> to je jako, říkám, kde já tady si postavím stan? Všude šutry, všude uh, stromy, polámané, nenajdeš plác prostě takový, aby si tam postavil stan. Jako jenom kde jsou jako ty oficiální uh, sheltery. Tak, tak, v tom okolí je to jakoby s nějakým způsobem upravené, a se tam dají postavit stany. Ale jinak jako fakt minimálně do té polovičky trailu, do toho no, Harper's Ferry, to bylo fakt jako těžké najít nějaké místo na postavení stanu. v těch Whites, navíc to je, Whites to je, nevím jestli teďka Národní park, ale myslím si, že jo, White Mountains, nejsem si jistý, nechci kecat. Tak tam jsem třeba přišel k, k jedné chatě, turistické a buď se tam může spát a ty si musíš, můžeš si zaplatit v tom snídani, ale ostatní lidi, co tam přijdou, tak jako si nekoupí žádné jídlo. To nejde jako jak tady, že gulášek a borůvkový knedlíček. Tam máš prostě jenom pro ty ubytované, které si to dopředu zaplatí. A mají k tomu jako ještě plácky nějaké, že většinou ty podesty. V těch vajcích bylo fakt tak že tam byly podesty pro ty stany že fakt tam nebylo místo, kde si postavit stán. Pak tam byly ještě jakoby, trošku polámané stromy, tak typek říkám, no já nechci na podestě, je tu něco jiného. On říkala, tak tady. A říkám, tady ty vok, jako. Kde ty jsou všude stromy? Tady, tři, jako. No, tady, pět dolarů. Jsem na pět dolarů. <laughs> to je jako brutálno. Takže jo, je, fakt minimálně do té polovičky byl toho trailu, byl, byl problém najít, najít místo v horách na zakempování. No. Na, na, ve spodu už, už to bylo jednodušší. A, a v, těch, v těch, těch národních parcích se muselo platit. No, ať už ten permit si zaplatíš, myslím, že dole to bylo nějakých 25 dolarů v tom smokies. a, a na vrchu to bylo v těm Whites, za to, za, jenom za, za místo bylo 5 dolarů. Ale furt je to dobrá cena, jako super. Jaké jsou důvody, které bys řekl, proč jít, AT, a proč ho třeba nejít? Tak začneme tím jít. Myslím si, že je to fakt jako ten sociální trail, takže kdo se chce socializovat, kdo se pozná trošičku víc tu kulturu hikerskou nebo těch států, tak to je důvod to jít, si myslím. A Ta příroda jako je hezká, ale není to takový nášob jako, jako třeba CDT nebo PCT. No a proč to nejít? Ty bobo, jako nechtěl bych sem to fakt chodit v dešti, což jako, já jsem měl tu výhodu, že fakt jako letos bylo dost sucho, nebo uh, velmi málo srážek, ale jít to třeba, tam jdou 4 pět dnů, jdou v dešti, neusušíš nic, jo, tam jako, tam třeba založit jako ohniště je fakt jako fuška. Jo, fakt, protože to dřevo je mokré, pak mi tam říkali, no ty musíš dávat tady tohle z to dřevo, protože nějakým způsobem hořlavé, něco jako bříza. Aha, ale fakt jako, že rozlo, jako, m, víš co, na tom písí tam hodíš prostě přeženu to, půlku stromu a, a za pět minut to zhoří. Když to tady na tom východě, to jako fakt nehořelo, to bylo, to je problém. Takže to počasí může dost zkomplikovat vlastně celou cestu, proto, no, a kdo nemá rád takový fakt jakoby náročný terén, že na vrch dolů a teďka vylezeš na nějaký kopec a už se těšíš, že tam vidíš nějakou nic. Jako zelený tunel. A co jsme slyšeli jako z předchozích trailů s kámošem, tak jako Green Tunnel a prostě up and down. A je to fakt jako masakr. No. Je, to, je to hodně velký tlak na psychiku. Na to, na, to, jsem se shodl se spoustu lidma. Jakože potkal jsem tam několik lidí, kteří si šli, stej, šli stejně, jako já pro Triple Crown, nadávali na IT. Jakože většinou Evropaní. Kdo má rád AT, tak to jsou lidi, kteří na tom jakoby, v těch státech žijí. Že tam vyrůstají, chodili tam po těch horách, mají to rádi. Jo? Takže, no, je to... Nešel by jsem asi AT jako znovu. <laughs> Ostatní jo, ostatní už, už jo, plánuju, ale ne AT. Tak já to možná řeknu, jak jsi to popsal mě, když mi volal, ještě si byl v USA. Ty říkal, to je to nejhnusnější, co jsem kdy šel. Musíme udělat ten podcast, abychom lidi varovali, jak to nechodí. <laughs> to jsem fakt tak řekl. No, no jo. je to, je to hnus. Je to, to, hnus. To a... jako zážitky. Je to, těchto. je to vyloženě si fakt, myslím, když jako potkáš ty mladiochy, ty trail family, jak jich tam je nevím, pět, a největší trail family měla 17 members. <laughs> tak jako si představu, že 17 lidí jde prostě někde ze spodu, až, až jdou spolu třeba, já nevím, fakt toho půl roku. Jo, já si to nedovol představit, ale jako. potkal jsem dobré typky, ten, ten byl dobrý, ten měl uh, šortky jako americkou vlajku, na nohách měl ty kovbojské boty jako do půl lítek, ne. to bylo všechno, batoh na zádech, v ruce vějíř, ne. A je taky namakaný prostě vysoký, ramena přes těle záda a kolem sebe takových pět holek. Ne? To... <laughs> <laughs> to bylo fakt jako... jako... No, myslím si, že jít s takovou partou musí být fakt zážitek. Přijdeš do nějakého města, že to musí být party a fakt to, to jako pro mladího, si myslím, že to, to, je, že to musí být zážitek. Fakt, no. Takže tak. Ty jsi po hned AT si letěl spravit chuť na AZT, na Arizona Trail. Mm -hmm. Spravil jsi chuť? Hele, o dost. Ono v podstatě to původně byl celý plán, jako jít především Arizonu. A, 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 to AT bylo jenom, že jsem si šel jako pro Triple Crown. Jože jsem, si podí, říkám, podíval jsem se na půl, to dám za čtyři měsíce. A to jsem ještě plánoval jako naivně hejduk. Že si dám ještě hejduk trail, jo, že prostě šílenství naprosto. Jako, to je nemožné. A to AT jsem zvládl za čtyři, čtyři a půl měsíce a to jsem fakt jako valil. A, byl problém pro mě dát za 40 km. Když jsem zvyklý třeba ze CDT nebo z PCT dávat 50, tak tady dát 40 km, to fakt jako to bylo na vybití zubu. 45 už potom jako jednak prostě časově, že jsem vyrazil v červnu, a to slunko už potom tak jako, a ze začátku jsem musel jít opatrně, měsíc, měsíc a půl až dva jsem šel pomaleji, kvůli šla, šlachám na noze, a chylovkám a kvůli celkového toho, jako ze začátku není dobré dávat prostě 30, 35, to vůbec není dobrý. To se do toho, do, formy člověk dostane, pak může přidat. A já, když jsem zjistil vlastně v polovice, když jsem byl v New Yorku, říkám, ty musíš přidat, protože... Tak jsem přidal, dal jsem to za 4,5 měsíce, a už jsem se těšil na, na tu Arizonu. A to je pecka. To je, jako komu třeba nevíde permit na PCT, běžte prostě Arizonu Trail, protože to je, to je, to je, úžasné. Jako já navíc zbožňuju poušť. Na severu prostě v velké, obrovské borovicové lesy. Rovinka v podstatě, jo. Fakt dobře se chodí. Přelezeš Grand Canyon, potom k Flagstavu, jak se jde. Nádhera, jako úžasné. Jako skvělý, potom Saguaro National Park, nádherné kaktusy kolem Lake, uh, uh, Lake Roosevelt, tam to začne prostě ty Saguaro kaktusy a pak až dolů, jako úžasné. Buď to jít uh, březen, duben se chodí, anebo uh, šel by jsem teďka AZT trošku dřív, já jsem to začal 16. října, začal by jsem 1. října. Protože už fakt jako, jako, přes den ti svítí sluníčko, paráda, zahřeješ se, ale ty noci, hlavně ráno, víš co, jak musíš vlez z toho vyhřátého spacáku. To je prostě jako, musíš do té zimy, že? Ale stačí fakt jako, jak vyleze první paprsky, jak vyleze, tak už je fajn, už je sranda. Na vrchu, když jsem potom byl, teda na vrchu v horách před jižním terminálem, tak tam jsou dost vysoké hory, kolem 2000 metrů nad mořem, tak samozřejmě, když vylezeš do velké výšky, tak tam je kosa. Jo. Ale dá se, slezeš dolů a zase prostě úplně parádně. Takže jako za mě Arizona Trail, malé PCT. Skvěle, úžasné, žádný problém s vodou, zásobení OK, jo, že na pět dní se myslím nejvíc tahal jídlo, ale to už jsem byl rozchozený. Niž, takže já jsem byl schopný chodit 50, dal jsem 55 kilometrů několikrát za sebou. Ale taky tím, že jsem vyrážel, já jsem stával ráno ve čtyři jsem měl budík a vyrážel jsem tak po páté hodině. Pátá, čtvrtna, najezený, zbalený. A chodil jsem tak do těch pěti hodin odpoledne, půl šesté, že se musíš najít místečko na zakempování, a aby, měl vodu, aby tam byla voda, uvařit si nějaké jídlo a potom nemusím chodit. Já nemám rád jako je, je, nějak tahat do noci, víš, chodit do noci s, LED lamp, s lampou, mi to nebaví. Já radši ráno stanu, jo, věřím, že by se to dalo udělat i naopak, že chodit prostě do 9 do, do večera a ráno stávat třeba kolem těch sedmi. že. Takže jo, a Arizona Trail, boží, boží, highly recommended. Fantastické. Mm. A kolik to má? Nějakých tisíc? 1300. Jo, jo. 800 mil. A je to úžasné. Je to fakt, je to tak nádherný trail, jako a nenáročný. Jo, jsou, jsou místa, která jsou těžká, náročná, ale já jsem to až tak jako třeba nevnímal, protože jsem, protože jsem byl rozchozený z toho, z toho apalačské, z té apalačské stezky. Ale kam tam jsou fakt jako úseky obrovské roviny. Jo obzvlášť kolem toho Flextavu, což je na severu, a před Grand Canyonem, Kbap jasně, Kejbab, Plato, to je mezi Grand Canyonem a Utah Border, tak to je úplně rovinka, to je super. Jo? Máš tam takové jako úžasné, fakt se to dobře chodí, doporučuju.